z mnoha scének a věcí, které jsme dělali za tento školní rok. Takže těšíme se na vás a na naši směs. Takže Jitka, já jsem pan Břích a mám tady za vašeho učitele Supl. Jak je možné, Ananase, že jsi takhle tlustý v pase, která nemá rotva býti, když má jen půl živobytí? Ten váš kluk, paní, on je tak hrozný, to je takový lump. On sprejuje tabule, on sprejuje na tabuli. Přestaň kouřit, vem si dublík, hlej si to máš kohouta. A hle kohout, protože ty dublík, bumba, zletěš do kohouta. A zde to byl náš umělec Eduard Chalupa. I was made for love and you played it. You was made for love and me. I can't stand the love that you played it. Can you do the love? Takže pane prezident, stejně já vám teďka dám časopis, tak vyberte si tak a já z toho stříhám, ano? No, tady to hezky musíme tak, vyberte si jakou chcete mašličku, tak něco padlo pode dveřmi, mok se jeví krvavý. A když stará otevřela, dole kníží vybrání. Dvě věci tu v krvi leží. Mráz po těle, hrůzou běží. Mrtvá hlava bez tělíčka a tělíčko. I like to move it, you like to move it, you like to move it, she like it. Bez hlavy. Je vám těžko. Jste nafouklí. Jak je možné, že si pozval Moniku a ne mě, Kamšo? Jak je možné, že si pozval mě a ne Moniku? Tak pravdě jsem tě udělal ušetřit si kytaru. Nedostal jsem dvojku, ale pětka je jim úplně jedno. Cože? Já jsem vždycky z matematiky dostala jedničku. Tvoje bába vždycky dostala z matematiky jedničku. Tvoje bába si vždycky uměla spočítat ve vše. Vzal sekeru na ramena a udělal vrbu od kořena. Padla těžce do potoka. Zašuměla do hluboka. Svít, měsíčku, svít. Ať mi šěniť. Je vám těžko? Jste nafouklí. Je vám špatně až na zvracení. Zkuste Motilium Plus, účinný lék proti nevolnosti. Takže děťátka, vítám vás na hodině baletu, vystrčte prdaty. A zprávy já Erkenporu, že jste to udělala vy. O, já ale smrdím. Se musím jít vykoupat. La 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 la. Ještě trochu šampónu, tak. Já pořád smrdím. A to je konec naší směsi. Doufám, že se vám naše směs líbila.